A zkusíš to tak zase ne, ty tu asi jak jsem měla, aby si to aspoň takhle jo, ale tak je to jenom tím, že on natáhne za žádným, tam jde o to jít prostě dokopat a když já normálně jsem tu smihu kdykoliv. Jo, super, pojď ještě jednou. A mu to pak zase nastavím do nějaký výšky. Sláva tobě!